vlastně byl mladý, tak oni se plavili po rybníku na takový verlibě. To ještě s jedním svým kámošem a tak to mě taky inspirovalo, jsem si říkal, že bych taky něco takového chtěl zažít. No tak uvidíme, tak ono hlavně záleží na tom, jak se nám to bude letos líbit a jak moc se vykoupeme a tak podobně. To prostě bude muset ještě víc pevnit, aby to vydrželo nějaký ten jez. Buď malý lochnesky na sebe, anebo jestli si udělat normálně lidi, který ta lochneska požerala, jo?